Přísloví řemeslo má zlaté dno je známo již od pradávna a v dnešní uspěchané digitální době platí dvojnásob. Úbytek kvalifikované pracovní síly spolu s rychle rozvíjejícími se technologiemi byl hlavním faktorem toho, že se přední čeští stavaři dali dohromady a před 3 lety založili cech zedníků. Jedním z klíčových faktorů tohoto sdružení je neustále vzdělávat nastupující generaci, která by měla být do budoucna hnacím motorem českého stavitelství. Proto se cech zedníků rozhodl v letošním roce premiérově uspořádat celorepublikovou soutěž pro studenty středních odborných škol a učilišť. Dostanete od nás plnou výbavu, co se týče toho nářadí, to znamená, dostanete zdící lžíci, hladítko, pilu, paličku a to nářadí vám zůstane. Máte k tomu veškeré podklady, máte k tomu i teda produktový katalog a pracovní postupy, to znamená, tam byste měli veškeré případné informace ještě najít. Nejdůležitější bylo, že jsme se rozhodli na představenctvu cechu zedníků, že chceme dělat soutěž zručnosti jinak. Ji chceme dělat tak, aby těm klukům, kteří se jí zúčastnějí, dala co největší přínos do jejich praxe budoucí. Proto jsme zvolili formát 3členných družstev, kdy je tam jeden ze 3. ročníku, jeden z 2., jeden z 1. Proto ta soutěž musí probíhat na jaře, protože ten prvák se musí něco naučit a zároveň ten třeťák těsně před závěrečnýma zkouškama je na vrcholu svých znalostí a dovedností, takže jenom potřebuje zdokonalit řízení týmu na neznámém projektu. Tak jako je to, když přijde za nějakým investorem, on mu strčí do ruky plánek a řekne, teď mi řekněte, jak to budete stavět, co to bude stát a kdy to bude hotový. První ročník zednického klání se uskutečnil na 2 místech. Oblastní kolo si vzala pod svá křídla Akademie řemesel Praha a to finálové, kam se probojovala 6 nejlepších týmů, pak hostilo zbrusunové moderní výcvikové centrum společnosti Wienerberger, jednoho z hlavních partnerů soutěže. Pro ty kluky je určitě pozitivum to, že si mohli vyzkoušet tu práci s těmi materiály, kterou, řekněme například během školy, poznají jenom z teoretické stránky. Tady si mohli vyzkoušet i tu praktickou stránku, mohli si ty materiály osahat, vyzkoušet, jak se s nimi dělá. Měli vlastně 2 zadání s 2 odlišnými materiály. Zde si vyzkoušeli, jak se dělá s jedním, jak se dělá s druhým. A jsou to věci a zkušenosti, které jim nikdo nevezme a které jim teď budou určitě do budoucna hodně platné. Spousta těch studentů, když jsem se s nimi bavil, tak vlastně nebo učňů mi říkala, že vlastně s Itongem třeba vůbec neměli šanci trénovat, že ten materiál na těch školách neměli. Tak v tomto směru velká poklona, protože jako popasoval se s tím naprosto skvěle. Když to malinko zubuje, tak si klidně ještě si zvažte vodorovnou, jestli vám to neklopí. Zatím to vypadá skvěle, je to o tom, že klukům se daří. Teď už se dostáváme do toho, že osazují překlady. Tady tam se budou muset popasovat trošku s tím, aby vyřízli uložení, ale vypadá to zatím nadějně, takže doufáme, že to všechno dobře dopadne. Řezali relativně dobře. V té textové části máte napsáno, že vlastně ta příčka je oddilatovaná od té obvodové stěny. Překlad se bude zařezávat 125 do hloubky a přesto pojede jedna celá řada. Si naznačím, co budu brousit. Ta soutěž je na to, abych jsme věděli, jaké máme chyby a nad čím ještě musíme pracovat. Je to jiný materiál, no, každý jinak těžký, jinak náročný, no, na technologie a tak, na zpracování. Největší problém nám dělal technologický postup, který jsme neznali úplně celý dopodrobna, do detailů. Musíte se dohodnout na něčem s těma klukama, s kterými pracujete. Určitě oni nebudou spokojeni s vaším názorem, vy nebudete spokojeni s jejím názorem.
Ale když to pak promluvíte, a musíte najít nějaký střed v tom. A pak to půjde. Bylo vidět, že i když něco pokazili, tak to nechtěli nechat jen tak být, ale znova to rozebrali, začali od začátku, takže tenhle ten přístup mě velice překvapil, protože to na všech soutěžích nebývá. Někde to je o tom, že tu soutěž jedou jenom proto, aby ji absolvovali, ale tady doopravdy měli zájem o to, aby uspěli a dostali se na ty vyšší příčky. Každý chybuje, ale pokud ti kluci udělají tu chybu, tak je důležité se z ní poučit. A jak jsme dnes viděli, tak kluci se z těch chyb dokázali poučit. To znamená, že to, co dělali například na minulém kole špatně, tak dnes provedli správně a dokázali si to pohlídat. Dneska řemeslníků ubývá a těch, kteří jsou ochotní a schopni ty mladé něco naučit, je čím dál méně a ne každý je ochoten tomu věnovat čas. My jsme měli díky dodavatelům odborníků, kteří tomu čas věnovali, nebyli ve stresu, protože nehonili výkony, ale byli připraveni na to, že budou dělat porotu v této soutěži a budou vysvětlovat, co, proč a jak hodnotili. To je to, co je důležité a co na jiných soutěžích většinou takhle dopodrobna neprobíhá. Co se týká kritérií, tak z těch hlavních byly věci týkající se, řekněme, geometrie. To znamená přesnosti ve vodorovném a svislém směru, dodržení rozměru a například rovinatost a podobně. No, to tady tak tančí celkově. Jako tady je to dobrý, ale když to dám na překlad, jo, tak se mi to trošku otvírá tady už. Evidentně tady je problém, protože tohle je ve vzduchu. A v podstatě ta kontaktní plocha je místo takové plochy je tam třeba tolik, jo, takže příčka jim neletí. Jedině tady tohle, no, to bych u štítu neměl radost, kdyby mi to takhle vybrousili v stekle. Tady to mají z téhle strany dobrý, ale problém je tady s tímhle. Za 3. Ta úroveň byla vysoká a to hodnocení potom bylo doopravdy o detailech, o tom, že se někomu něco povedlo více, někomu něco méně, ale rozhodovali doopravdy jednotlivé chybičky. Nebylo to o tom, že by tam byly zásadní velké chyby. Takže to bylo složité v tomto směru. Z mého pohledu musím říct, že každé družstvo přistupovalo k soutěžnímu zadání pečlivě. Všechny týmy dokázaly jednotlivá zadání dokončit v časovém termínu, v kvalitě, jaká byla požadovaná. A to nám možná trošku stížilo potom jednotlivé hodnocení, protože potom už jsme museli vybírat v podstatě mezi těmi nejlepšími z nejlepších. V porotě nebyl nikdo ze škol, takže byli tam odborníci z ČKAITu, odborníci z praxe a odborníci od dodavatelů. A to samozřejmě vedlo k tomu, že ani učitelé odborného výcviku z účastněných škol neprotestovali proti výsledkům, ani žáci a nakonec byli i učitelé, i žáci spokojení, že jim to něco dalo, což musím zaklepat, to je zcela výjimečná záležitost. Samozřejmě porotců bylo více, to znamená, že každý měl svůj vlastní názor, nakonec jsme se shodli a v podstatě vybrali toho nejlepšího. Na prvním místě prvního ročníku Zednického klání 2023 se umístila Střední odborná škola a Střední odborné učiliště Písek. Jsem určitě šťastný, jo. Hodně mě to potěšilo, že jsme byli první. Včera jsme si mysleli, že na tom budeme bídně, ale nakonec ne, no, nakonec dobře. Podle mě je to určitě lepší než ve škole. Dostali jsme se vlastně k víc materiálům, postupům a nějakou tu profesionalitu nám to může dát a hodně jsme se tady dozvěděli. Samozřejmě o tom, co vás na soutěži bavilo, co vás motivovalo, tak o tom vyprávějte doma, ve škole, kamarádům ze základky. A to, co se vám nelíbilo, tak to nám napište na mail cechu, aby jsme to mohli do příště trochu vylepšit, protože my tu soutěž chceme stále jenom vylepšovat. Hezký den všem a na viděnou při další akci cechu.